Action. Toto je nová Škoda 120L. Je to nové vozidlo. Má rok výroby 98. Je to 3 dny staré. 3 roky. Všude prach, jo, kam se podíváte, jo. Potom tady nová benzínová nádrž, samozřejmě prázdná. Podíváme se na ten nový remusácký výfuk. Právě. Toto auto má ABS a nyní tady je ten výfuk. Ano, prostě tady ten mega dusík prostě, všechno to má. Ano. Ještě, můžeš ještě? Ještě dvakrát digitální zoom. Prostě to má, ukáž, ještě? A kurva! Šlapni na to, kámo. Šlapni na to! Kurva. Dobré. Toto je reklama na Škodu 120L.